Extra host v karanténě bude velmi specifický. Já se ptám a celebrity doma odpovídají. Co děláš nejčastěji v karanténě? Takže začala jsem číst knížky, začala jsem péct, to pečení se ne vždy povede, začala jsem vařit, v životě jsem neuklízela tak jako teďkon. Samozřejmě dokončuju i písničky ve studiu, takže to člověk aspoň odežene ty negativní myšlenky. Takže snažím se pořád něco vymýšlet, společenské hry, venčení pejsku, takže pořád něco. Co uděláš jako první věc, když skončí karanténa? Určitě půjdu navštívit svou rodinu, mamku, ségru, babičku, dědu, tetu. Hrozně moc se na ně těším. Já žiju na Slovensku, takže ten kontakt není možný. Takže na ně se moc těším. Samozřejmě těším se i na koncerty, těším se na lidi. Těším se na to, až si budu moct jen tak sednout na kávu se svými kamarády, pokecat si jen tak, koukat po lidech, takže na tento normální život se těším. Cvičíš? Tak ukaž. Ano, cvičím doma a vypadá to asi takhle. Takže asi tak. Jak ti karanténa změnila život a jak ti ho ještě změní? No, karanténa mi hodně změnila život. Měli jsme s kapelou naplánováno, že budeme měnit program, takže jsme se těšili na zkoušky, přibývaly nám koncerty, takže to bohužel všechno padlo. Tak samo i plánovaná deska, která se teď momentálně taky pozastavila, takže čekáme, co a jak budeme věci řešit. Každopádně neusnu v Vavřínech, pořád pracujeme, takže určitě něco vymyslíme. Jestli nám to nějak tato situace změní život, já doufám, že ne, že se to vrátí všechno do starých kolejí, snažím se být v tomhle tom pozitivní. Těžko říct, no, těžko se o tom mluví, takže doufám, že se všechno vrátí tak, jako bylo. Jak to vypadá, když se nudíš? Vždycky, když přijde tenhle ten stav na mě, tak se snažím číst, takže čtu knížky, snažím se zabavit, nespadnout do té bubliny, co vlastně kolem nás je, takže se snažím pořád něco vymýšlet, ať to jdeme do studia, nebo jak říkám, těch čtení knížek, pečení, začala jsem péct banánový chleba, takže ten u něho se tak odreaguju. Takže se snažím pořád něco vymýšlet a nespadnout do toho. Jak vypadá tvůj aktuální jídelníček? Já jsem velice vybíravý člověk a to, co mi zachutná, nebo to, co mi chutná, tak vlastně jím pořád dokola, takže můj jídelníček je vlastně takový jako stereotyp. Takže ráno jsou to třeba vločky, nebo je to jogurt s ovocem, kaše, oběd, brambory, zelenina, tofu, tempe. Večeře vajíčka, či nějaký salát třeba, někdy samozřejmě taky si dám něco nezdravého, třeba hranolky, smažený sýr. Děkujeme.